Dobrý den, moje jméno je Petra Svobodová a jsem projektová manažerka agentury Service 2.0. V dnešním videonávodu si ukážeme, jak pracovat s vaší Mio šablonou Profi. Tak, první krok, který uděláme, je, že se potřebujeme přihlásit do administrace stránek. Takže napíšete vaši doménu www.něco.cz, v mém případě je to www.iebola.com/vp/admin, enter. Tak, nyní vyplňte vaše uživatelské jméno a heslo, které vám bylo přiděleno, nebo jste si ho zvolili sami, a zatrhněte volbu pamatovat si mě, abyste příště už nemuseli vyplňovat tyto údaje, a klikněte na přihlásit se. Tak, já se také přihlásím. A nyní jsme se dostali do administrace webu. Tak, tato šablona je hodně podobná té předchozí. Pokud jste měli Mio Web základ, pokud jste si rovnou koupili Mio šablonu Profi, tak jednotlivé funkce můžete se podívat na předchozí videonávod, který je věnovaný Mio šabloně základ, kde jsou vysvětleny všechny funkce podrobně, ty, které jsou vlastně stejné s Mio šablonou Profi. Takže já bych zde představila ty funkce, které se odlišují od té základní šablony, a ukážeme si, jak je používat. Tak, je zde tedy možnost videostránek, členských stránek, a pak je tady vlastně nastavení té členské sekce. Ty členské stránky slouží k tomu, abyste mohli vytvořit váš online kurz. Když to řeknu na příkladu, někteří z vás určitě znají kurzy Davida Kirsche, jako E-mail Academy, Milionové impérium, Ženy ženám a podobně od Alice Kirsch. Takže vy si můžete vytvořit také takový online kurz, kdy vlastně budete prodávat členství do vašich stránek a lidé pak dostanou nějaké přihlašovací údaje a dostanou se do té placené části, což se vytváří v těchto členských stránkách. A můžete také vytvářet videostránky. Takže já bych začala těmi videostránkami. Klikneme na videostránky, přidat videostránku. Zde zadáte nějaký název. Takže tady bude název prvního videa. Zde může být nějaký text, ale i nemusí. Jo, záleží na vás. Pokud chcete dát i textovou variantu k tomu videu, tak můžete, protože zase jsou lidi, kteří rádi se dívají a poslouchají, a pak jsou i lidé, kteří rádi čtou, anebo by si rádi ten váš text k tomu videu skopírovali, třeba uložili, vytiskli a přečetli si ho pak dodatečně, jo, aby se k němu mohli vrátit. Takže buď to můžete udělat dvěmi způsoby, že zde vložíte ten text, který říkáte ve videu, a nebo vytvoříte e-book k tomu videu a ten můžete dát vlastně ke stažení. Tak. Zde si nastavíme video číslo 1, to bude datum zveřejnění, takže můžeme si nastavit třeba, že se to má spustit 1.5.2013. Pokud vlastně máte, můžete udělat v podobě e-booku a taky v podobě MP3, takže to, co vy jste nahrávali to video, tak můžete uložit pouze jako audio nahrávku v tom programu, kde jste nahrávali, zpracovávali to video, a ten odkaz zde vložíte vlastně, buď to máte jako odkaz,
anebo to nahrajete tu MP3 zase z počítače. Tak, nyní si opět vložíme nějaké video z YouTube. Ukážeme si, jak to pak bude vypadat. Tak, opět dám tedy sdílet. Skopíruji odkaz a vložíme sem toho ID toho videa. Můžete si samozřejmě zvětšit to video, pokud chcete. Doporučuji taky povolit facebookové komentáře, klasické komentáře. Pokud je to ta videostránka v sekci zdarma, tak je zde sdílet toto video, tlačítko, ale pokud je to samozřejmě videostránka, která je v členské sekci, tak tam asi nebudete dávat sdílet na Facebooku, protože to je jenom pro ty, kteří si ten kurz zaplatili. Tak, ale budeme počítat, že to je tedy stránka zdarma a zde opět vyplníte Facebook, titulek a obrázek. Takže video, jak správně zhubnout. Jo, opět zase si něco vymyslím, napíšete název toho videa a zde dáte nějaký obrázek k tomu videu a takhle se to vlastně bude zobrazovat někomu, kdo dá sdílet to vaše video, tak na jeho zdi na Facebooku se zobrazí tento popisek a tento obrázek pro ostatní. A opět doporučuji k tomu videu vyplnit meta title, description a keywords. To znamená nadpis toho videa, popis, o čem to video je, pár větami a klíčová slova, která vlastně oddělujete čárku. Tak, když máme stránku připravenou, tak dáme publikovat a zobrazit náhled. Takže pokud se vám stránky nezobrazí správně jako mě teďka, tak je to bohužel chybou WordPressu a toto jednoduše opravíte tak, že půjdete do záložky nastavení, trvalé odkazy, zde dáte výchozí, uložíte a poté opět název příspěvku uložíte. A nyní, když se podíváme na tu videostránku, tak já už jsem tady vytvořila takhle dvě. A dáme tedy zobrazit stránku, tak už nám to hezky funguje. Tak zde tedy dáte název prvního videa, zde pak je tedy to druhé video a zde si můžete pak upravit i ty miniatury, to, co se má tady zobrazovat a zde můžete přidat ten text, jak jsem řekla, k jednotlivým těm videím. A takhle můžete přidávat další videa tímhle způsobem. Tak. Ukážeme si tedy, přidáme si ještě jedno video. Takže zde napíšete nějaký název. Zde bude název třetího videa. Zde můžete napsat text k tomu videu. Označíme si, že to bude video číslo 3. Zde můžete dát taky datum zveřejnění, kdy se to má to jednotlivé video zveřejnit. A opět dáme tedy YouTube a vložíme tam třeba pro změnu tohle video. Takže jinak, když budete chtít pak nahrát ty vaše videa, ty prvotně
nahrát. Tak tady je taková ikonka nahrát, na to kliknete, najdete ten soubor ve vašem počítači a dáte uložit a ono se vám to nahraje na YouTube a pak vám to vygeneruje, pak se to video vlastně takhle zobrazí, jako vidíte standardně ty videa a tady budete mít opět to tlačítko sdílet a vygeneruje vám to takovýto kód a ten vložíme tedy do těch stránek. Takže ID videa, zase si tady můžu všechno tohle povolit, tohle vyplnit SEO stránky a dám publikovat, zobrazit náhled. Tak a vidíte, že už tady mám 3 videa. Tak tímto způsobem vlastně si přidávám další videa. Tak, to bylo něco tedy k videím jsme si ukázali. A teď si ukážeme členské stránky. Takže klikneme na členské stránky, vytvořit stránku a pojmenujeme ji například semináře. Vytvoříme si další bonusy, dáme publikovat, vytvoříme další, ta se bude jmenovat třeba webináře, publikovat. Si vytvoříme další, ta bude kontakt. Další stránku, třeba videa, publikovat. Tak, to nám pro začátek stačí. A nyní tedy budeme chtít vytvořit menu pro tu členskou sekci. Takže půjdeme do záložky vzhled, menu. Tak, vytvoříme si nové menu. Menu členská sekce ho pojmenujeme například. Dáme vytvořit menu a tady si nastavíme hlavní menu member sekce, dáme menu členská sekce, uložit. Tak a nyní si přidáme ty jednotlivé stránky do členské sekce. Takže si musíme najít tuto záložku členské stránky a dáme zobrazit vše a chceme tam tady přidat bonusy, kontakt, semináře, videa, webináře, přidat do menu a teď už si to jednoduše takhle upravujeme, jak to chceme mít poskládané. Tak dejme tomu, že to budu chtít mít takhle. Dám aktualizovat menu. A do členské sekce se vlastně můžete podívat tak, že dáte název vaší domény a napíšete za to member, dáte enter a už jste v členské sekci. Jo, vždy tam bude nástěnka a pak to, co jsme si nově vytvořili, bonusy, semináře, webináře, videa, kontakt. Takhle. Pak si to vlastně naplníte tím obsahem. Tak. Můžete do těch členských sekcí přidávat i ty videostránky a můžete i tvořit podstránky. Takže například mám záložku bonusy a budu chtít, takže název bonusu 1. Zde napíšete ten název toho bonusu 1, nebo si to rovnou můžeme napsat třeba jídelníček
To bude první bonus. A musím tady dát nadřazená stránka bude bonusy. Publikovat. Budu chtít tedy ještě vytvořit nějaký další bonus, například osobní konzultace. A opět nadřazená stránka bude bonusy. Dám publikovat. Teď si vytvořím další stránku. Budu chtít udělat třeba podstránku pro semináře. Dejme tomu. Takže seminář Brno. Nadřazená stránka budou semináře a dáme publikovat. Opět jako na jiných stránkách, i na těch členských stránkách můžete vlastně tady přidáváte text, tak jak jsme si už ukazovali. A zde dáte nějaký popisek stránky a zde můžete nahrát soubory ke stažení, například PDF, MP3, e-booky a podobně, nebo nějaké obrázky. Zde je funkce Evergreen, což znamená, že zde napíšete nějaké číslo, kolik dní, po kolika dnech se má tahle stránka zobrazit uživatelům jako od data registrace. Jo, takže když chcete obsah uvolňovat postupně, tak zde si napíšete kolik dní a zobrazit komentáře můžeme dát. Když to si takhle vyplníte, dáme aktualizovat. Teď tedy budu chtít vytvořit ještě seminář Praha. Tak, teď jsem udělala chybu, kdo mi poví jakou. Ano, tady jsem zapomněla dát nadřazenou stránku semináře. Aktualizovat. Tak a tímhle způsobem vlastně vytváříte podstránky. Nyní ještě, aby jsme to měli teda aktivní, tak půjdete opět do záložky vzhled menu. Tak a ty stránky, které jsme přidali, členské stránky, zobrazit vše, takže ten jídelníček, osobní konzultace, semináře, označíme a dáme přidat do menu. Bohužel se nám to takhle nešikovně přidalo, takže si to chytneme a dáme si to, kam to patří. Takže jídelníček jsme si říkali do bonusů. Když to dáte vlastně takhle na stejnou úroveň, tak to bude na stejné úrovni v menu. My potřebujeme, aby to byla podstránka bonusů, ten jídelníček. Jo, takže to musí být takhle zobrazený. Tak, další bonus táhneme, což je osobní konzultace a opět ho takhle umístíme pod to. Teď si vezmeme semináře, opět je chceme dát jako podstránku. Tak, takže takhle bude ta struktura. Když byste například měli bonus, osobní konzultace a budete chtít mít jakoby třetí úroveň, třetí podkategorii, například ty osobní konzultace budete mít zase rozdělené na osobní výživová konzultace, konzultace o pohybu nebo o zdraví. Jo, můžete to mít jakoby další dělení, tak by to bylo vlastně zase takhle posunuto. Ale tak. Když to máme udělanou tu správnou hierarchii, jak chceme, tak dáme aktualizovat menu. Tak a nyní, když se podíváme na ty stránky, dáme F5, tak vidíte, že už tady máte bonusy, jídelníček, osobní konzultace, semináře, seminář Brno, Praha, jo, že se nám vlastně vytvářejí ty jednotlivý ty podstránky. Tak. Zde můžeme ještě tedy doupravit ty členské sekce, a to tím, že kliknete na nastavení členská sekce a zde je nástěnka.
napíšete uvítací text, například dobrý den, vítáme vás v naší členské sekci, děkujeme, že jste si zakoupili to, zde naleznete nějaký rozcestník, aby viděli vlastně ty první kroky, co když se zaregistrují do té členské sekce, co mají dělat. Tady může být nějaký další obsah té nástěnky. Zde si můžete zaškrtnout volbu, jestli se má zobrazovat informace o tom, jaký byl naposledy přidaný obsah. Tak dáme, že ano. A také můžete zaškrtnout, že chcete zobrazovat komentáře naposledy přidané. Zde je vlastně Evergreen nastavení, to znamená, že Evergreen je systém, jak si můžete vlastně přečíst, který umožňuje těm přihlášeným členům zobrazovat obsah členské sekce postupně podle toho, kdy se přihlásili. Takže někdo se vám registruje 1. května a vy máte ty videa, že se mají pustit první video jako v den registrace toho člověka, další video za 3 dny, další video za 3 dny. Ale každý se vám tam samozřejmě registruje jiný den. Někdo se zaregistruje 2. května, někdo 5. května, ale vždy to bude počítat tomu člověku ty 3 dny a poté se mu to bude postupně odkrývat, to video. Zde je tedy nastavení propojení FAPy. Aby vám správně fungovalo FAPy, tak musíte si vytvořit ten prodejní formulář a je potřeba musíte vložit vaše přihlašovací jméno, co máte k FAPy, a heslo do FAPy, to, které vlastně jste získali při registraci. A tento kód se zase pro změnu vloží do FAPy při vytváření prodejního formuláře. Tam je vlastně pole URL a je to v sekci notifikace. Jo, takže vložíte vaše jméno, heslo a tento kód se vloží do FAPy při vytváření prodejního formuláře vždycky. A zde si můžete opět dát nějaký text, který má být v patičce, tedy dole v tom webu, a dáte uložit nastavení. Tak. A zde je záložka vzhled, kdy můžete vlastně nahrajete si logo, zde měníte barvu odkazu a opět, tak jak jste zvyklí, jste verze, kdo jste měl Mio web základ, Mio šablonu základ, tak tam je to velmi podobné, že si můžete vlastně měnit pozadí, barvu odkazů, barvu hlavičky, takže třeba já dám barvu pozadí, že jo, si tady nastavím třeba zelenou, tady si dám barva těch položek, barva textu, tak dám třeba, že budu mít šedé. A vlastně tímhle způsobem si to můžete takhle různě nastavit. Teď menu, jaké má být, takže já nevím, dáme takhle zelené. Uložíme si to. A nyní, když se podíváme, tak už se nám to vlastně změnilo. Tohle jsou teda dost křiklavé barvy, ale samozřejmě chce si to s tím pohrát a vyzkoušet si různé varianty. Stejně tak to, co mám tady modré, tak to si můžete taky jednoduše změnit v tom nastavení toho vzhledu té členské sekce. Další nástroje, tedy co tady všechno vidíte, naleznete v tom videonávodu Mio šablona základ, kde jsou vlastně detailně popsány. Jak jsem říkala, je také možnost té nápovědy, kterou naleznete jak na našem webu, tak i v e-mail Academy Premium, pokud jste členy. A v případě, že budete mít nějaký dotaz, na který jste nenalezli odpověď, tak budeme rádi, když nás budete kontaktovat a my rozšíříme vlastně tu sekci těch nejčastějších dotazů.
Děkuji za pozornost, přeji vám hodně štěstí při tvorbě vašeho webu a celkově při vašem online podnikání. V případě, že budete mít nějaké dotazy nebo zkrátka nebudete mít čas nebo chuť ty věci tvořit, ty, co jsme si ukázali, plus další věci, které se samozřejmě na webu dají přidávat, tak jsme schopni vám s tímto a s dalšími věcmi poradit v agentuře Service 2.0. Můžete se podívat na naše stránky www.service20.cz. A v případě, že byste chtěli probrat vaše infopodnikání, váš web, tak je možnost i 15-minutové konzultace, která je nezávazná a je zdarma. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a určitě sledujte naše stránky, kde vlastně budeme pro vás připravovat další novinky. Děkuji a hezký den. Naschledanou.